ta hlavní činnost. To už je po navržení, to už je na sloužka, to by to fakt někde zastavit. Absolutně. Nebo... Tak to má tloušťku pláště 0,7 mm, necelý milimetr, jako jo. A je to právě tady, že vlastně část je Tyhle ty projekty, které připravujeme ve spolupráci s Univerzitou obrany, mají právě tady tento potenciál. Já jsem za tuto spolupráci velice rád. Tak,